Už jeden rok se o kulturu ve Vyšším Brodě stará Michal Rolčík, který je dalším hostem našeho lipenského podcastu. Michale, ahoj, já tě vítám. Děkuji, že jsi se našel čas a přišel si navštívit naše studio, které máme pro tentokrát zřízené v tomto unikátním prostoru Rožmberského pivovaru. Ahoj Pavle, já děkuji za pozvání a jsem rád, že se potkáváme zrovna tady. Michale, jak jsem zmiňoval, ty jsi vedoucím, říkám to správně, Městského kulturního střediska jeden rok a tvou ambicí vlastně je to, aby se Vyšší Brod, tedy jedno, bych řekl, z nejkrásnějších míst nejenom na Lipensku, ale v celých jižních Čechách, stalo takým centrem kultury celé oblasti. Já myslím, že se ti to daří, o tom se budeme bavit vlastně v dnešním rozhovoru a to nejenom proto, že jsi vlastně člověk v oboru kultury vlastně zběhlý, zkušený, notabene se v něm pohybuješ celý život, ale jsi vlastně i velice sympatický, kamarádský a milý člověk. Já děkuji za úvod. Já jsem ti takhle podkouřil na začátek, já to říkám i kvůli tomu, že kdykoliv přijdu k vám na jíčko, tak tam vládne s tvojí kolegyní Luckou a Pavlem taková jako příjemná atmosféra, je prostě radost vás potkat. Takže v takovém týmu určitě potom musí vznikat i samý dobrý nápady a zvete prostě do Vyšáku zajímavý kapely a vymýšlíte bezvadný kulturní projekty, o kterých se budeme teď bavit. Takže kdyby si nám řekl, za ten uplynulý rok si rozjel sám, nebo rozjeli jste se svým týmem jako řadu novinek, který třeba ve Vyšším Brodě neměli svoje místo, nebo který vlastně vyšebročtí neznali, lidi, kteří jezdí do Vyššího Brodu, kdyby se nám o nich popovídal, teda o těch novinkách. Tak jak jsi správně říkal, tak mou ambicí byla na začátku, aby se z Vyššího Brodu stalo opravdu centrum kultury, aby se ve městě děli různorodé akce, aby přilákalo různorodé publikum, jak věkově, tak samozřejmě žánrově. Já si myslím, že se to za ten rok povedlo. My jsme v podstatě začali tím, že jsme ty akce, které byly tradiční, tak jsme v nich pokračovali, zkusili jsme je udělat trošku jinak nebo na jiném místě. A pak samozřejmě jsme vyzkoušeli i nějaké nové akce. To zejména byly dvě akce, které se uskutečnily teď v létě, což je hlavní sezóna. Které se povedly. První byl Street Food Festival, který byl 5. července ve Vyšším Brodě, což byla akce, která se opravdu povedla. Přišlo na ní více jak 3000 lidí, což byla asi jako nejnavštěvovanější akce ve Vyšším Brodě, která kdy byla. Podle mě to tam přesně patří. Udělali jsme to přímo na náměstí, vlastně zavřeli jsme ulici a postavili jsme tam 30 stánků s jídlem z celého světa a bylo vidět, že opravdu tenhle ten nápad tady chyběl. V okolí se nic takového nedělo a ty lidi to zaujalo a přišli a byli opravdu nadšený, protože jak vlastně to místo, to náměstí, které vlastně tam nahoře jsou i stromy, takže bylo se posezení pod stromy a celé to dávalo pěkně smysl a byla to akce, která vlastně byla nákladově velmi, velmi příznivá a naopak přišlo na ní opravdu hodně lidí a druhou akcí... Jídlo funguje, jak se říká. Jídlo funguje, přesně tak. Bylo těžké jako sehnat všechny ty kuchaře a cukráře, ty gastroodborníky? Tak já jsem samozřejmě to nedělal, nebo nedělali jsme to sami jako infocentrum, ale přizvali jsme si na to odborníky. Zase většinou spolupracuju s lidmi i externě vlastně, který k tomu rozumějí a kteří ví, co dělají a zároveň mají ty kontakty. Celá ta věc, vlastně, co se týče kultury a těchto věcí, tak je to jenom o těch kontaktech. Mm-hmm. Když člověk ty kontakty má, tak pak přesně ví, komu má zavolat a s kým se má spojit, aby to fungovalo. Na téhle akci. Ty jsi muzikant známý se svojí skupinou Move Breakers, k tomu se ještě dostaneme. Promiň, že jsem ti skočil do řeči. Jasně. My jsme v podstatě tuhle akci dělali s firmou Food Event, která se specializuje přesně na tyhle ty festivaly jídla. Začínali s tím v Praze a postupně se rozšířili i do regionu a přesně tady tenhle ten koncept tady na Českokrumlovsku nikde nebyl a vlastně povedlo se opravdu přilákat na to lidi a myslím si, že přesně tím, že oni do toho dali svoje know-how, my to druhé know-how toho místa, tak v ten moment to zafungovalo tak,
tak jak to zafungovalo a byla to opravdu vydařená. Čili pokud už jednou někde něco funguje, proč si nevzít inspiraci? Je to tak, je to tak. Jako, je to přesně tak, je to většinou o té inspiraci někde jinde. Mm-hmm. Samozřejmě nevymýšlíme to, jako, že bychom to vymýšleli od nuly, ale spíš vezmeme koncept, který funguje jinde a vyzkoušíme ho tady a zapasujeme ho do těch, hlavně do toho města, což Vyšší Brod nabízí opravdu krásné místa na ty open air akce. Jedinečné genius locí Vyššího Brodu. A ty další tedy akce, které jste rozjeli v uvozovkách tenhle rok? Byla to ještě druhá akce, která proběhla teď v srpnu. Byla to 16. a 17. srpna. Byl to letní festival pouličního divadla, což byla zase věc, která tady v okolí, a to nejen v těch menších městech a vesnicích, ale i v těch větších městech, tak tady nikde nebyla, takže jsme se rozhodli vlastně tuhle akci zorganizovat v Klášterní zahradě, která právě nabízí přesně ty scenérie, hlavně potom v noci, a povedlo se to, že vlastně to představení večerní zejména, tak to bylo opravdu překrásný a přesně to se dělo do toho místa, toho kláštera, té Klášterní zahrady, a lidi si z toho opravdu odnesli jako překrásný zážitek a psali nám, doteďka nám ještě jako píšou a říkají, že to opravdu byla akce, která opravdu nemá doby tady. Takže skutečně vám chodí ty děkovné dopisy. Chodí. Je to i dá se to najít i na Facebooku, kde vlastně nám lidi psali, že mám moc děkuji za takovouhle akci, což samozřejmě je to asi nejlepší, co organizátor akce může dostat, zpětnou vazbu od lidí a hlavně, samozřejmě občas je potřeba i ta kritika, když se něco nepovede, nebo když je potřeba něco zlepšit, ale v tomhle případě si myslím, že se nám to povedlo a že tam nebylo nic, co by bylo potřeba nějak. Hosté málo kdy chválí, ale velice rádi kritizují. Je to tak. To známe oba dva dobře. Ale tobě třeba i připadnul na hrb letos 50. ročník plavby kuriozních plavidel, která se povedla, ty jsem se vlastně, nebo respektive jsem byl divákem, protože jsem to na vlastní oči i viděl. Přihlásilo se dost plavidel, myslím, a ta atmosféra byla vynikající, povedlo se, kdyby si nám ještě k tomu taky něco řekl, protože režisér tady toho podcastu určitě zařadí i fotografie, které budou kraulovat tady pod naším rozhovorem. Jasně, tak v podstatě tuhle akci jsme v loňském roce přebrali, její 49. ročník, a v letošním roce teda akce slavila 50 let, což je opravdu jako výjimečné v rámci České republiky. Nejstarší svého druhu, že jo? Přesně tak, těch akcí po České republice podobných je jako hodně, ale tohle je určitě jako první a nejdéle fungující akce. Zároveň i co se týče jiných akcí, ať jsou to hudební nebo tak, tak těch akcí opravdu 50 let jich slaví jako jenom málo, není jich po republice moc, takže to bylo i významný jako datum i pro Vyšší Brod. A letos oproti těm posledním, dejme tomu 10 letům, tak ta návštěvnost nebo respektive ty přihlášení těch bylo opravdu víc, sešlo se tam nějakých 14 plavidel a celkem tam bylo asi 80 plavců, což v podstatě samozřejmě nevyrovná se to těm letům v těch 80. letech. Se to účastnilo zhruba asi 500 lidí, ale i tak na ty poslední roky se určitě podařilo jako zvýšit ten zájem i těch plavců, což je super. Samozřejmě diváci přijeli, ale povzbuzovali tak jako kdysi. My jsme i trošku posunuli ten termín, který byl dle mýho názoru trošku nešťastný tím, že se to přelívalo někdy na začátku června a na začátku září, což jsou takový dva termíny, kdy jako ty lidi ty akce moc jako ještě nezajímají, a naopak jsem to posunuli na poslední víkend v červnu, vlastně první prázdninový víkend, a bylo vidět, že ty lidi to opravdu jako to vzali, ten nový datum jako za svůj a opravdu byli s tím spokojení, ty, co tam jeli na těch plavidlech, tak měli z toho radost, že to je v nějakým termínu, v kterým můžou, a zároveň i jsme to zvládli logisticky i v tom kempu Podhrází. Odkud jsou ty plavci? Jsou to lidi jako z Vyšebrodska nebo z Lipenska?
Slovenska, z Jižníče nebo z celého? Jako gro je určitě tady jako místní, ale zároveň jsme tam měli i plavce z Moravy, přijeli i ze středních Čech, měli jsme tam ze Strakonic, takže jako byli určitě dá se říct z celé republiky, ale určitě ta akce má jakoby nadregionální význam tady určitě v tomhle určitě. Řekni mi, ty jsi zmiňoval už klášterní zahradu, vy máte vlastně ten dar, vy, kteří v Vyšším Brodě organizujete kulturu, ale vlastně všichni vyšebrodští, že máte jedinečný cisterciácký klášter. Jaká je spolupráce s panem Převorem? Jak vůbec spolupracujete s komunitou mnichů ve Vyšším Brodě jedinečnou? My se vlastně od začátku, co jsem začal, tak jsem se snažil, abychom se více jako spolu bavili a více komunikovali, abychom věděli, co kdo chystá. Takže s panem Převorem jsme v kontaktu často i vlastně s lidmi, kteří pracují v klášteře, takže ty akce nějakým způsobem se snažíme propojit, ať to bylo například Noc kostelů, kterou jsme pořádali i společně s klášterem. Pan Převor nám vlastně udělal průvodce po klášteře, což bylo perfektní, ale i tady tyhle ty akce mi vlastně město si pronajímá tu klášterní zahradu od kláštera, takže i v rámci toho je nějaká spolupráce, kdy se vlastně jakoby dohadujeme o tom, nebo my dáváme jim vědět, jaké akce tam plánujeme a zároveň se snažíme, aby ty akce nějak korespondovaly s tím klášterem a aby to opravdu do toho sedělo, ten koncept. Než se dostaneme k tématu mého oblíbeného Vyšebrod kina, řekni mi, co plánujete ještě třeba na podzim a v zimě tady toho roku, respektive i třeba na léto toho roku 2025. Tak v podstatě, jak jsem říkal, teď jsem dojel nějak ten jeden rok, takže už ty akce v tuhle chvíli budeme opakovat, ty, které jsme dělali loni. Určitě jsou tam akce, jako je Krampuslauf, což už je taky tradiční akce, která se koná letos 9. listopadu v kempu pod Hrází. Nebo je to třeba Stezka odvahy, kterou pravidelně Infocentrum pořádá, ta zase bude na začátku listopadu. A pak samozřejmě, jak jsi zmínil, tak se nám podařilo v letošním nebo loňském roce znovu zprovoznit Vyšebrodské kino, které posledních 10 let bylo v podstatě nevyužívané. Občas se tam dělaly nějaké divadelní představení. Nicméně my jsme opět spustili teda projekce filmů. Upravili jste promítačku? Dali jsme dohromady s Honzou Friedlem promítačku vlastně a celé jsme to jako spustili. Promítáme na 35 mm pásech. V tuhle chvíli se podařilo i vlastně koupit promítačku na klasické, teďka ty moderní filmy, takže budeme pouštět i v aktuální filmy, že to bude nějaký mix starých a nových filmů. Zároveň plánujeme i nějaká divadla do kina a podobně a je naplánovaná i nějaká menší rekonstrukce prostor, takže to je taky věc, kterou chystáme. Co se týká návštěvnosti, pardon, že ti skáču do řeči, toho kina, že vlastně po jeho znovu otevření, nebo mám říct po rekonstrukci té promítačky a po tom, co jste začali promítat filmy pro místní turisty, byť nebyly, řekl bych, úplně nejatraktivnější, nejnovější, tak stejně si prostě lidi do toho kina našli cestu a řekl bych, teď nevím, se nespomínám ten měsíc, ale svého času to bylo, bych řekl, nejpopulárnější kino v republice, nebo aspoň to tak vypadalo podle mediálních výstupů. Je to tak. Jaký byly reakce ve Vyšším Brodě na to kino? Jako víceméně nebylo zapomenuto teda? Ne, nebylo. Myslím si, že byly většina obyvatel je ráda, že se to zase znovu zprovoznilo. Máme tam pravidelné návštěvníky, kteří chodí opravdu, my jsme promítali každý pátek. V podstatě navštívili všechny filmy. Dokonce tam máme i lidi, kteří se sjíždějí, třeba máme tam fanouška z Budějovic, který pravidelně, když může, není v práci, tak přijede na film z Českých Budějovic. A vlastně i ze širšího
okolí, takže není to jenom pro místní. Nicméně samozřejmě byli jsme nějak limitováni tou nabídkou těch filmů. Teď se to snažíme rozšířit i o ty novější filmy. Myslím si, že ta návštěvnost, doufejme, bude stále stejná nebo podobná. Doufejme, ale podařilo se nám na nějaký filmy dostat i skoro 100 lidí, což byl určitě úspěch. Protože to bylo skoro plný. To bylo v těch místech tam zatím trošku víc, ale už se to určitě pěkně zaplnilo, takže věřím, že se nám bude dařit i dál a že obohacuje to určitě tu nabídku v tom Vyšším Brodě v těch zimních měsících, kdy bohužel Vyšší Brod nemá žádný jako jiný sál, kulturní sál, ve kterém by se dali dělat, pořádat akce, takže se snažíme zase nějak s tím pracovat, s tím prostorem a budeme tam mít třeba i nějaký koncerty. V loňském roce jsme tam měli Michala Prokopa a jeho trio. A v letošním roce tam plánujeme například Jaroslav Hudka bude hrát teďka k příležitosti výročí sametové revoluce, anebo potom v lednu máme v plánu i Ivan Hlas trio, takže tyhle ty akce hudební se dají pořádat v tom kině, byť je to trošku omezeno. A Move Breakers nezahrají? Ty tam určitě nepatří do toho kina, na nás se spíš tancuje, než sedí, takže... Kdyby si mohl třeba představit, to bude určitě diváky taky zajímat, v jaký kapele vlastně ty hraješ. Já jsem zmiňoval, jmenuje se Move Breakers, kdyby se nám nějak přiblížil ten hudební styl. Říkal jsi, že se na ní hodně tančí. Asi nás nenechá v klidu. Je to taneční hudba v podstatě, je to mix různých tanečních žánrů. Máme tam italského akordeonistu, pozoun, teď jsme přibrali ještě amerického kytaristu, takže ona je to takový, jako máme jako živelnou zpěvačku. Je to rozhodně jako spíš opravdu taneční věc, ať už je to nějaký jako drum and bass nebo house, prostě je to různý mix různých žánrů a je to hodně melodická záležitost. A rádi si nás zvou právě na večírky. Většinou ten program zavíráme, takže jsme taková zavírací kapela spíš. Už jsou zkrátka všichni veselí, tak se ještě na závěr zatancuju z Move Breakers. Ale hrajete každopádně často, a to nejenom jako v jižních Čechách nebo na Lipensku, ale po celé republice. A i v zahraničí často. I v Německu, jezdíme i do Itálie a tak podobně, takže různě. Já prozradím, Michale, že ty jsi vlastně chlapec z Lipenska, z Černého Pošumoví, teď bydlíš v Přední Výtoni, pracuješ ve Vyšším Brodě. Máš ještě nějaký další, tak jako řekl bych, osobní zájmy nebo koníčky? Vím, že tvoje manželka provozuje známé bistro Přední Výtoni. Kdyby se nám mohl říct, třeba i pomáháš, jestli jsi zručnej po téhle stránce, co se týká gastronomie. Já jsem spíš po té organizační stránce, takže pomáhám to zorganizovat. Samozřejmě řeším i takové ty nepříjemné věci, jako jsou faktury a podobně. Ale samozřejmě nefušují do toho vaření, protože v tom je opravdu nejlepší a já si rád najím, než abych v tomhle experimentoval. Takže spíš pomáhám s tím, aby se to dostalo mezi lidi, sociální sítě spravuju a pak samozřejmě tady ty věci, které nikdo nechce dělat, jako jsou faktury nebo sbírání odpadků, to taky občas padne na mě. Tak Michale, náš čas už pomalu vypršel, jak říká klasik, pomalu přetékáme do branek bodů vteřin, tak se napijeme. Já ti popřeju hodně štěstí, ať se ti ve Vyšším Brodě daří a tobě, Luce i Pavlovi přeju jako spoustu zajímavých a povedených akcí, nejenom tady v tom roce 2024, ale především v těch dalších letech. Děkuji a na zdraví.